V dnešním díle bych se chtěl podívat na jednu problematiku českých privátních bank. A my jsme se potkali během posledních třech měsíců asi s třema nebo čtyřmi investory, kteří právě využívají služeb České privátní banky. A spojovala je jedna věc. A ta jedna věc, že tyhle investoři za prvý měli poměrně velký kapitál ve vyšších desítkách, spíše někteří dokonce i stovkách milionů korun a všechno vlastně, celý ten majetek, tak jim privátní banka zainvestovala do dluhopisové části. To znamená, že ten investor nebo ta investorka měli desítky nebo stovky milionů korun v dluhopisech. A já jsem se s nimi bavil, jaký vlastně mají cíl a oni říkali, hele, my žádný cíl nemáme, my jsme teďka zainvestovali na investiční horizont 4 až 6 let a privátní bankéř nám nabídnul, aby jsme to dali do dluhopisů, že tam je zajímavý výnos a že pro toto období to nemusí být špatná investice. S tím naprosto souhlasím pro následujících 4, potažmo 5 let, tak ano, investice do dluhopisů, do státních dluhopisů, který díky vysokým úrokovým sazbám nesou zajímavý Roční kupon, který vyplácí a výnos, tak to není špatná investice. Problém je, že ten privátní bankéř a ten investor tak nepřemýšlí v dlouhodobém investičním horizontu a investování je hodně individuální, jak my říkáme, v sušánka partneři, ale je taky dlouhodobé. Opravdu investovat na pět let není ideální scénář, ale je potřeba investovat na dlouhodobý horizont. Ale v první řadě, než vy jako investor, a to už je jedno, jestli jste v privátní bance, staráte se o ty peníze sami, nebo si najmete poradenskou firmu, jako jsme my, tak je strašně důležité, musíte tomu svému majetku dát strukturu a řád. A to právě ty privátní bankéři a ty investoři, kteří, s kterým jsem se potkal, tak to neudělali. Vlastně neměli tu svoji strukturu toho majetku a neměli řád a to je strašně důležité. Takže na začátku je potřeba vytvořit investiční plán, důkladný investiční plán a podívat se na ten majetek jako na celek, kouknout se, jakou váhu máte v nemovitostech, v jakou akcí, dluhopisech, hotovostí, alternativní investice, podnikání a mnoho dalších aspektů a vlastně dát to do nějakého konceptu a vymyslet, a vytvořit, co je vlastně cílem toho investování. Proč investujete? A opravdu Odpověď: Chci zhodnotit peníze, tak určitě není cíl investování. A ty peníze by vám měly něco, měly by na tom závěru něco k něčemu sloužit. A generovat rentu nebo zajistit vás a další generace a mnoho dalších vlastně aspektů. A to právě ta privátní Česká banka neudělala. A z mého pohledu dát v dnešní době 100% do dluhopisů není ideální řešení. Ano, pro příštích pět let to určitě není špatně, to, to říkám a s tím souhlasím, ale pro dlouhodobého investora tak je naopak teďka třeba ideální doba zainvestovat do kategorie small capů, a vstoupit do zajímavých private equity a venture capital fondů a mnoho dalších, ano, do nějakých částí dluhopisů, a do nějakých akcí, hodnotových akcí a mnoho dalších. A během těch pět let, co vy vlastně jako investor máte uzavřené ty peníze v České privátní bance, tak se budou objevovat další investiční příležitosti. A díky tomu vy vlastně nemůžete do těch projektů vstoupit. A takže to je, to je strašně důležité a tímto způsobem my třeba v Sušánka partneři přemýšlíme. A pak ještě ty investoři říkali, no a já jsem se ptal, co za těch pět let, a za těch pět let, vlastně, oni řekli: No, pak se sejdeme s tím bankéřem a uvidíme, co dál, a zase posuneme ten horizont. A třeba o dalších pět let. A budou hledat aktuální příležitosti. Ale třeba uh, bude období nízkých úrokových sazeb a dluhopisy vůbec nebudou dávat smysl a budou třeba dávat smysl akcie a alternativní investice. Ale v tom období, oproti třeba dnešní situaci, tak ta cena bude mnohonásobně vyšší a takhle vlastně posouvat každých pět let ten investiční horizont je strašně špatně a je potřeba hned na začátku přemýšlet dlouhodobě. A ještě jedna důležitá věc, až budete poslouchat tohle video, tak vám vlastně promítnem graf Jeremy Siegla a kde uvidíte vlastně, že, pro, že dlouhodobý investor, pokud má v portfoliu akcie, tak akcie ze všech investičních aktiv, tak si nejlépe poradí s nějakou dlouhodobou průměrnou inflací. A akcie dlouhodobě tak generují reálné zhodnocení nějakých 6,9%. Oproti tomu dluhopisy reálně tak generují nějakých 3,6%. Takže pokud chcete dlouhodobě porážet inflaci, tak byste právě měli mít větší váhu v akcích a menších v dluhopisech. Protože o nějaká hotovost, ty alternativní investice. Takže tímhle způsobem je potřeba, abyste přemýšleli o svému majetku, abyste svému majetku dali strukturu a řád a investovali jako dlouhodobý investor dlouhodobě a měli připravené možná mezigenerační portfolio, které právě bude připravené na dlouhodobý investiční horizont a na několik generací, které pak následně z toho portfolia můžou čerpat rentu.